Asi desítka bezdomovců v současnosti pobývá na území Strakonic a v jejich blízkém okolí. Byť jde o lidi žijící na okraji společnosti, podle městské policie z hlediska kriminality žádné vážnější problémy nepůsobí. Na první pohled takový obrázek vyhlíží téměř idylicky. Po okolních stromech jsou rozvěšeny ptačí budky, komín vypouští obláčky kouře, uvnitř je teplo, na kamnech se hřeje voda na kávu a k iluzi šťastného domova přispívá i trojbarevná kočka stočená do klubíčka. Jenže místo klasického domu či chaty stojí na východním okraji Strakonic cosi připomínající snad nejvíce skautský stan. A jeho tři obyvatelé, každý z nich s vlastním pohnutým osudem, tu přežívají už několik měsíců. Například 49-letý Pavel, který pochází z nedalekých Katovic, bydlí, tak říkají, na ulici už třetím rokem. Vyučený sklenář říká, že práci dokáže vždycky sehnat jen na pár týdnů. Je to problematický, staršího člověka už nikdo nezaměstná dneska v téhle době, takže nevím. Já mám taky zdravotní problémy, takže je to složitý. No. Pavlova družka Věra, původem z Rokycan, je na tom s prací podobně jako její přítel. Naposledy asi na 3 měsíce našla zaměstnání v zemědělství na Blatensku. Teď už má jen základní podporu z úřadu práce. Přesto říká: Nerezignovala jsem nikdy, teda to jako můžu říct. No, snažíme se prostě něco najít, jo, aby s bydlením teda samozřejmě. Je to prostě těžký, no. Městská policie má ve Strakonicích přehled zhruba o 10 bezdomovců. S lidmi, kteří žijí na ulici, strážníci žádné výraznější problémy řešit nemusí. Většinou přijde pouze o znečišťování veřejného prostranství odhazováním odpadků. S těma místními, co už je známe, tak s nima není vůbec žádný problém. V podstatě je známe, takže totožnost po nich už nechceme, ale ty, co jsou tady noví, tak určitě je ztotožníme, protože nevíme, jestli jsou to třeba hledané osoby. Se strážci zákona prý bez problémů vycházejí rovněž obyvatelé provizorního příbytku u železničního mostu. S ostatními lidmi ale mají různé zkušenosti, nejenom ty dobré. 43-letý Honza z Prahy říká, že je hodně těch, kteří jim přinesli potraviny, oblečení, boty, přikrývky a další věci. Ale najdou se i takoví, kteří si od nich berou. Když byly povodně, tak nám sem přivezli dřevo. Bylo jednou tolik toho bylo, no a přijeli jsem s autem lidi a prostě s károu a začali se nakládat dřevo, jako tak před zimou, jako tak, nevím, no. Co na to říct.